Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět pan Martin Koller. Pane Kollere, vítejte u nás na Svobodném rádiu a přeji dobrý večer. Dobrý večer, jako vždy. Pane Kollere, ještě jsme se spolu nebavili o tom, co říkáte na rozhodnutí ústavního soudu. 11 z 15 soudců ústavních, ty 4 byly vehementně proti tomu, že se teď, 8 měsíců před volbami, v podstatě totálně zrušil zaběhlý volební pořádek a volební zákon. No, tam je zajímavé už to, že tedy vlastně to prezentoval pan Rychetský, musíme si připomenout, že je to socialistický politik, což samo o sobě je tedy důvod k nedůvěře, když to tak řeknu. A ono a další zajímavost je z tohoto hlediska to, že on vlastně dal dohromady a prosadil ten předešlý zákon, který tímto upravuje nebo mění. Za to, že ten předešlý zákon vytvořil, tak vlastně dostal to korýtko ústavního soudce. To jenom ukazuje tedy, že pan Rychetský je ten správný socialista a že to, co jednou vymyslel, neplatí, když teda se změní situace nebo když je nějakým způsobem stimulován. Samozřejmě nevíme jak. U socialistů těch možností je hodně. Takže to je první věc. Druhá věc je v tom, že tenhle zákon v zásadě poškozuje tu nejsilnější stranu politickou, která dostává takový bonus při rozpočítávání hlasů neúspěšných stran v rámci skrutinia. Já bych to tady probíral nějakými složitými metodami, kterým sám pořádně nerozumím. A tak v podstatě se jedná o to, že strany, které se nedostanou do sněmovny, tak se jejich hlasy vlastně zdávají dohromady a rozpočítávají se na strany, které uspějí a přitom dostává zvětšený podíl ta hlavní úspěšná strana, což by mělo sloužit ke stabilizaci, ano. Aby nevznikaly vlády nebo hlasování ve sněmovně, které je plus nebo minus jeden hlas, který pak může nějaký jeden zkorumpovaný poslanec nebo přeběhlík zlikvidovat. No, takže tento systém by měl být podle pana Rycheckého opuštěn a měly by se vlastně přepočítávat hlasy jenom standardně s tím, že pokud ta strana dostane 5 a více procent, že uspěje ve sněmovně. A vtip je v tom, že dříve tím přepočítávání byly zvýhodněny teda ty největší strany, nebo hlavně ta největší strana, což bylo ANO, to by odpadlo a došlo by vlastně k posílení malých stran, které jsou na úbytě, což je v současné době tedy TOP 09, STAN, možná i Lidovci a zároveň k zvýhodnění koalic, protože dříve se vlastně museli koalice dosáhnout většího procentuálního podílu, aby se dostali do sněmovny. Dneska je ta ze strany Rycheckého a spol tendence, aby tedy s ním stačilo, když splní to 5%, těch 5%. No, takže výsledný efekt je ten, že by byly zvýhodněny strany, které jsou na úbytě a že by byly zvýhodněny koalice. Na druhé straně by byly znevýhodněny větší strany a středové strany. Takže je velká otázka, jak vlastně to hlasování dopadne, protože logicky by měly být proti ANO, ODS, SPD a Piráti. Tyto strany by měly být proti. Pokud nebudou, ptejme se proč. Já si myslím, že proti budou hlavně tedy Piráti, u kterých nelze čekat nic dobrého, a to z toho důvodu, že se dávají dohromady ze STAN, což je právě jedna z těch stran na úbytě. Přitom je komické, že STAN by měla být reprezentantem nějakých takových konzervativních hodnot, jestliže to tedy jsou starostové, a najednou se dává dohromady se socialistickými revolucionáři a s partají, která je doslova partají Sorošovou, podporující afroislámskou invazi, různé úchylky a podobně, což tedy mimochodem ukazuje morální profil vedení STAN. Takže asi tu zhruba toto je můj názor na uvedenou problematiku. Pane Kollere, ještě jedna věc tady mě zaráží a ptám se na váš názor.
já jsem žil vždycky naivně v domnění, že jestliže v jednom případě soud rozhodne nějak, tak už v tom též případě nemůže rozhodovat, protože to už je judikát. Jednou rozhodnuto bylo. Jak je tedy možné, že před 18-19 lety ten samý soud Rycheckýho udělal tu Duhontovu metodu, aby v podstatě umožnil sestavit funkční většinovou vládu a teď to sám sebe popře, když to je proti všem právním zvyklostem. Nedá se to nějakým způsobem napadnout? To nevím, nejsem školený právník, to říkám zcela na rovinu. Já jsem poukázal na to, že tedy Rychetský otočil, důvod jeho otočení mi známý není. Jestli může ústavní soud vytvořit něco takového, anebo nemůže, to bych lhal, nejsem si tím jistý. Mně to přišlo podivné, protože jednou ten soud rozhod, tak by na tom měl trvat. A jestli na tom netrval, tak celá ta léta... Kde žijete? No právě, tady nežijeme v právním státě. Další taková věc, která by mě hrozně zajímala váš názor. Vy jste říkal, že STAN je tam takový přílepek, aby se tam vůbec dostali. Ovšem, oni mají ten... Já už chápu ty Piráty, proč oni potřebují ten STAN. Oni totiž... STAN uspěl, velmi uspěl v senátních volbách a Piráti potřebují podporu těch stánkařů v tom senátu. Není teda no, to ten důvod? Potřebují hlavně posedlat, nacpat mezi lidi na vesnici, kde na vesnicích a menších městech řada starostů právě kandiduje za STAN, i když, jak říkám, je to naprosto nenormální, že by se tito lidé měli spojit s Piráty, protože jdou proti vlastním zájmům, ale patrně peníze jsou víc a hlavně peníze, které umožní přežít vedení STAN, než zájmy jejich voličů a členské základny. Ono to, další věc, která by zajímala váš názor, okamžitě po tom výnosu toho ústavního soudu, tak se to začalo v těch koalicích, dvojkoalici a trojkoalici, se to začalo mlejt a mele se to tam už tak, že se toho všímá i mainstream ku podivu a uveřejňuje to i mainstream. Například Pirátům se nelíbí, že by měli podporovat STAN právě ty kandidáty, kteří se tam dostanou do čela nějaké ty kandidátky, když jsou taková prťatá strana. A ještě víc se to zase stánkařům některým se nelíbí, že mají podporovat stranu, z jejíž středu vyšel Pirát Hřib, který devastuje Prahu. Mezitím ODS tam je veliká averze vůči té koalici, že by se tam měla dostat v podstatě nevolitelná Pekarová po zádech ODS, stejně tak jako Ferry. Oba dva tyto lidi, oni totiž ta topka cpe úplně nahoru někam. Myslíte si, že tyto koalice vůbec do voleb vydrží? Když teďka padnula těch 10 a 15% ta hranice. No to já nevím, to skutečně záleží na tom, jak budou poslanci hlasovat. To je alfa omega problému. To je to, co jsem říkal před chvílí, že logicky by ten proti tomuto zákonu mělo být ANO, SPD, Piráti a ježišmarja, kdo by ještě, kdo má hodně hlasů. V podstatě měl hodně, poměrně hodně hlasů. ODS, ano. ODS, no ale pokud tyto čtyři strany budou proti, tak to můžou zmačkat ten návrh toho zákona hodit do koše, že jo, tam není o čem. No jo, ale potom ty volby, jak by proběhly a jak by fungoval, no, když by byla ústavní krize. Podle starého zákona, jestliže se nový neschválí. No a já právě v tomhle tom si nejsem jistý, když to ústavní soud schodil ze stolu, tak jestli by se jelo po staru, to teda jako taky nevím, nejsem právník a ještě navíc ústavní, nevím jak to, bude to velice zajímavé, ale pane Kolere, jak to má tak jako tak podpořit úbytkové strany a k ním se patrně připojí i ČSSD, řekněme si to na rovinu. A v tom je podle mě zakopán pes, protože Rychetský je socialista a snaží se zachraňovat socánské chlapce. No. Pane Kolere, ale on se tady prohlásil Hamajda,
že prosím vás, půjde do koalice se zeleným a on totiž s nima nikdo nechce jiný jít, ale zelený už jsou tak profláklí, že to je spíš polibek smrti, bych řekl já. No, ale zase mají hodně peněz. Od Sereše mají hodně peněz, jistě. Tady, no, ale... tady je třeba nepřehlédat dvě věci. Zelení jsou sorošovská strana, stejně jako Piráti, a v podstatě to je jeden spolek s Piráty. Tím bych začal. Za druhé je to spolek bohatý, nejenom tedy tím, že jsou podporováni Sorošem, ale některými lidmi, jako je třeba Bursík, že jo, což je velký boháč. Jo, jistě, ano. Ano, máte pravdu, Piráti v Evropském parlamentu, ti pirátští poslanci, tak jsou ve frakci zelených samozřejmě, takže oni jsou zelení, to je bez diskuze. No, takže vlastně, když se na to podíváme realisticky, no tak socani jsou tam, kam patří, to znamená v sorošovské partě. V sorošovské partě, je to opravdu, takhle bych teda, jsem to tam mě nenapadlo to takhle nazvat, sorošovské partě, ale každopádně já se domnívám... Můžeme to nazvat globalistická parta, utilitaristická parta, bidenovská parta, parta nadnárodních korporací, ono ten Soros jako zní docela pěkně, když se to personifikuje na jeho jméno jako takové nejznámější figuře negativní světové politiky, která reprezentuje tyto zájmové party. Jak vy teda hodnotíte možnosti sociální demokracie a komunistů, protože obě dvě tyto strany, stejně jako TOP 09 a STAN, se v těch průzkumech, a ty jsou nadnesené, ty jsou cinknuté, tak se potácejí kolem 5%. Dostanou se vůbec ty sociální s těmi komunisty do parlamentu? No, to je velká otázka. Pardon. U komunistů si budou muset udělat pořádek, u socialistů taky, u komunistů narůstá nechuť k vedení, které tvoří vlastně Filip a Konečná, to si nemusíme dělat žádné iluze, a to v obou případech nejsou podle mého názoru žádní komunisti, to jsou typičtí euromarxisti, kteří podporují v současnosti protinárodní zájmy. Konečná, jak známo, hlasovala pro rasistickou deklaraci v europarlamentu, jaký pak je asi rozdíl mezi ní a takovou Charanzovou, žádný. Já bych se nedivil, kdyby tatích Konečné a tatích Charanzové spolu chodili kdysi na Vuml. Jo, to je můj první názor na komunisty. No, Filip je těžký boháč, to se o něm ví nebo neví, a to nejenom tím, že má plantáže ve Vietnamu, ale i teda u nás, kde dostává milionová palmáre za tvorbu zákonů a tak dále. Takže jaký mají tito lidé vztah ke komunismu, jaký mají komunistické myšlení, podle mého názoru naprosto žádný. Současné vedení komunistické strany nereprezentuje jejich členskou zákonu základnu a nereprezentuje ani voličskou základnu, které jsou někde úplně jinde. To je dneska podle mého názoru pro Filipa a Konečnou je to jenom taková bederní rouška, kterými zakrývají svoji nechutnost. Takže tam je velká otázka, jestli se komunistická strana zase vrátí k tomu, že by teda byla reprezentantem slova komunistická. To znamená k prosazování zájmu občanů, a v tom případě musí jednoznačně prosazovat odchod z Evropské unie, odchod z NATO, chytat se nějakých detailních ptákovin, jako to dělá Konečná, kterými se odvádí pozornost od hlavních problémů, jakože někde řeší otázku různé kvality potravy nebo nějakých cizích základen, které už tady stejně v podstatě máme, akorát na nich nejsou vojáci. To je jenom odbíhání od tématu, odvádění pozornosti voličů a jejich ohlupování, aby si udržela svoje korítko. No a u Filipa to je to samé. Sem tam někde bojovně vystoupí s nějakou s prominutím ptákovinou, ale v zásadě je to klasický euromarxista. Vedení komunistické strany by se dalo zařadit někam, řekněme, na úroveň pravicové sociální demokracie, no a sociální demokracie, ta je někde na úrovni TOP 09 pomalu zase vedení. V řadě politických stran v Česku jsme se dostali do situace, že vedení nereprezentuje své voliče a nereprezentuje mnohdy ani zájmy svojí členské základny, a tady se bude muset udělat pořádek. Co říkáte tomu, že si to právě ty Filipinci uvědomují a teď nechtějí prodloužit Babišovi ten nouzový stav až do
16. března, jak tam žádají, tak jsou naštvaný s tím, že podpořili, aspoň jsem to tak četl, podpořili rozpočet za podmínky, že vemou z ministerstva obrany 10 miliard a dají do rezervy státu na potřebnější věci. No ale teďka v únoru se vrací 5 miliard a co nevidět, se bude vracet do ministerstva národního obrany dalších 5 miliard, tak jsou komunisti naštvaní. A teďka řekli, že nepodpoří nouzový stav. Není to jenom lavírování před volbami, aby získali voličské hlasy? Přesně tak, to jako nemusíte ani předestírat, to je jenom zoufalá snaha se udržet. Problém je v tom, že komunisti se dostali do situace, kdy se musí ptát s kým, protože z Babiše jim kouká aspoň něco, z těch ostatních jim nekouká nic, kromě tedy samozřejmě toho, že když budou správně sorošovští, tak z toho kouká patrně pro lidi, jako je Konečná nebo Filip a nějakých pár těch, řekněme, papalášů, ale pro tu jejich členskou základnu a voličskou základnu samozřejmě z toho nekouká nic. Pro ně je samozřejmě lepší spolupracovat s Babišem. To je jedna věc, protože Babiš, byť je to pod fukem a hloupou postí voličů, tak je stále velmi populární a když se podíváme na dopad jeho politiky na tento stát, tak je to stále lepší, než kdyby v tomto státě vládli Piráti. Tak. To si řekněme zcela na rovinu. Tak a teď jsme, pane kolere, pardon, teď jsme v paradoxní situaci. My jsme v horším místě. No, protože teď, když se jedná lidem, těm vlastencům o to, aby se zachránil aspoň ten zbytek suverenity České republiky, aby z nás neudělali jenom rejdiště islámských migrantů, tak pokud by nebyl premiérem Babiš a byl premiérem Bartoš, tak my musíme teď fandit v podstatě tomu Babišovi, aby dostal tolik i bez tého Deontovy metody. No a to jsme právě v tom problému, do kterého nás natlačili sorošovci. Ano. To znamená, že si můžeme vybrat mezi špatným a ještě horším. Ano, ano, je to paradox. My totiž nemáme dostatečně silné vlastenecké strany, které by odešly z EU a NATO, že... protože voliči nepřemýšlejí hlavou, nepřemýšlejí dál než den dopředu. No a výsledek je ten, že si můžeme vybrat mezi špatným Babišem a ještě horším Bartošem. Což je ideální situace pro sorošovce, protože pak s námi zametají, jak chtějí. Je to přesně tak. Protože jak jedni, tak druzí budou podporovat Evropskou unii, budou podporovat NATO, budou podporovat různé úchylnosti, ať už rasové nebo sexuální, a budou ničit tuto zemi. Opravdu jsme se dostali díky tomu, že lidé nevolí svoje vlastní zájmy, ale cizí zájmy, tam, kde jsme, můžeme si vybrat mezi špatným a ještě horším. Situace bohužel taková je. Takže, protože v podstatě se nedá, tady příznivci SPD mi včera psali, že by nejlepší bylo, aby SPD získalo tolik, aby vyhrálo volby, ale to nehrozí, protože ti lidé jsou zblblí mainstreamem a tou dehonestační kampaní proti SPD a proti Okamurovi hlavně. A přitom to je jediná strana, ale teď... A to ještě nestaví zámek, to si staví jenom dům. Ano, staví si jenom dům, ano. No. Za chvíli se dozvíme, že tady chodí s novičokem. Představte si, že jsou taky takzvaní vlastenci, kteří tvrdili na demonstraci, že ze stranických peněz si Okamura staví ten zvláštní dům tam na tom, v tom Břevnově. Chápete vůbec, co to je za lidi, tyhle ty vlastenci, kteří takhle v podstatě můžou... No tak jde o to, jestli jsou to vlastenci, jestli to spíš nejsou nastrčení nějací od SA, to znamená Sorošova Antifa, to je první věc. A za druhé, to se přece dále chce prokázat, jako když dojde na lámání chleba, tak existují takové věci jako účty a podobně. To, jako do toho je zbytečné se bavit, že jo, já ani účetnictví pana Okamury neznám. Já vím, že vydělával i předtím, než vůbec se dal do politiky. Ano, vydělával hodně.
Jo, takže to je věc, která navíc není jak pokoutní, to je barák jako hrom, aspoň teda, když se člověk podívá na fotky, které se objevily na Seznamu, který je, jak známo, sorošovský ze všech sil, takže to není žádná pokoutnost. Je to v Praze na dobrém místě, je to velký dům, nepřehlédnutelný dům. Dost těžko si představuji, že by si ho někdo stavil z nakradených peněz. Jo? Ale tak dobře, no tak ono se vždycky musí něco najít, co dodat. No právě, oni tam, proto ty Sereševský Seznamy a podobné, to tam ten dům dali, tu fotku, aby, protože Češi jsou závistiví, co si budeme povídat. Kdo není? Nedělejte si iluze, závistiví jsou všichni. Závistiví jsou všichni, a my jsme enormně závistiví. Závist roste s chudobou. Jestliže jsme enormně závistiví, tak je to tím, že jsme enormně chudí. A zeptej jsme se, proč jsme po 30 letech enormně chudí, protože hlavní otázka této politické kampaně by měla znít, kdo nese odpovědnost za to, že po 30 letech jsme nesamostatnou kolonií německé EU, naši vojáci válčí někde v Africe za cizí zájmy, spouse nám se migranti, kteří tady nemají co dělat, a chystáme se do jaderné války s Ruskem. Za to někdo přece nese odpovědnost za těch 30 let vývoje. No právě, za to já si tvrdím jednu věc, za to si nesou zodpovědnost voliči, kteří takto volili. Kdyby to je naprosto detailně a přesně řečeno. Protože já tvrdím, že každý národ má takovou vládu, jakou si zaslouží, jakou si zvolí. Ale ten paradox, že já snad dneska, který nenávidí Babiše, a protože mám tady materiál, jak se nekalým způsobem dostal k Agrofertu, k penězům, tak já se snad budu snažit, aby, nebo budu rád, aby získal co nejvíc, aby dal potom eventuálně i třeba s tím SPD dohromady 101 vládu, protože pokud se toto nestane, a to je moje otázka na vás, umíme si vůbec všichni představit, co by tady následovalo? Pane Kolere, umíte si představit, co by následovalo, kdyby jsme měli dredatého premiéra? A no, co Pavoto, kdyby si třeba udělal Babiš dredy, tak by to posloužilo k obveselení. Ale jako pokud se dostane, by se dostali do vlády skutečně, jako co se týče vlády státu, lidé jako je Bartoš, no tak samozřejmě by to byla bezpečnostní a v zásadě ekonomická katastrofa. Přesně ta katastrofa, řekl se to správně. Vy jste tady prohlásil, že jsme si volili nebezpečí jaderné války. Já jsem teďka si dočetl, že pan nově zvolený prezident Spojených států Biden, ne, to samozřejmě se předpokládá, že to není z jeho hlavy, tak už prohlásil, že se s Ruskem nesmí tak bavit, jako se bavil Trump, že se musí s Ruskem bavit z pozice síly. Dal zaprvé příkaz, to jsem taky se dočetl, Zelenskému, že musí, když chce dostávat peníze, takže musí udělat ofenzívu na Donbase. A druhá věc, je tam vypracovaná, a on to oživil, že za pomoci Poláků, tedy zase pod falešnou vlajkou, je potřeba obsadit oblast Kaliningradu. No takhle. Za prvé je naprosto z vojenského hlediska logické, že Kaliningrad je prvním cílem ofenzívy NATO. Vycházíme z toho, že pokud vypukne třetí světová válka v Evropě, tak to bude válka vyvolaná agresí NATO proti Rusku. Jestli ta agrese se bude schovávat za nějakou opičárnu vyrobenou v pobaltských zemičkách anebo na Ukrajině, nebo na hranicích mezi Kaliningradem a Polskem, je v zásadě úplně jedno. Tím bych začal. Takže ono to není zdaleka žádná novinka. I naprostý vojenský pitomec musí dojít k tomu, že Kaliningrad je předsunutá oblast vojenská, což je.
kde jsou raketové systémy a protiletecké systémy a systémy elektronického boje, kterou když vyřadí, tak se zlepší výchozí pozice v útoku na Rusko. Hmm. Takže Biden vytáhl oficiálně to, co je podle mě hotové desítky let a jenom se to upravuje. Hmm. Takže nic nového. No, co se týče Ukrajiny, tam je to jasné. Ukrajinci za 30 let jsou ukázkou toho, jak si představují Sorošovci celou Evropu. To znamená ožebračenou, rozkradenou zemi, ovládanou bandou lumpů. Jestli je to Porošenko nebo Zelenský, je v zásadě úplně jedno, protože že Porošenko byl aspoň oligarcha, Zelenský to už je jenom šašek. Hmm. To je člověk, který žádnou osobní moc nemá a nemá ani nějaký zvláštní majetek ve srovnání s Kolomojským, který ho vlastně řídí. Takže to nejsou žádné nové věci. Ten střet mezi Ruskem a Ukrajinou byl samozřejmě vyvolán naprosto záměrně v době Majdanu. Teď, že jo, probíhá pokus udělat druhý Majdan v Bělorusku. Takže to, že tady Biden vylezl s nějakým starým plánem, není nic nového v Rusku, to už určitě dávno vědí, je naprosto jasné, že v případě vypuknutí války bude Kaliningrad obsazen. A myslíte si, že ty ruští strategové, ten Kaliningrad je opravdu vystrčený, takže oni by ho nebránili? Nebo je to ubranitelné? Jako, to je stejný, jako kdyby jsme chtěli bránit, já nevím, Ašský výběžek v roce 39. Hmm. To nejde. To je nebránitelné území, to území je moc malé, je obklopené vlastně ze všech stran nepřátelským územím. Z vojenského hlediska je nebránitelné. No a protože já předpokládám, že Sergej Šojgu není žádný ořezávátko a ruský odborníci vojenští taky ne, tak myslíte si, že by Rusko v případě napadení vojsk NATO a Polska oblast Kaliningradu udělalo co? No, musí do války. Já jsem osobně toho názoru, že pokud NATO zahájí agresi, ať už tedy důvod bude jakýkoliv, to jsme tady probírali, torpedoborec Medox, nebo vysílačka v Glivicích, nebo vzducholodě bombardující nějaké německé město před první světovou válkou, ono je to jedno. Ono se to dá vyrobit i na počítači, co se budeme namlouvat, stejně jako nějaký Putinův barák. Ale tady je důležité, že podle mého názoru bude následovat za prvé masivní úder všemi možnými raketami, řízenými střelami, drony a bombardovacím letectvem, etc. proti ruskému obranému systému a proti ruským raketovým základnám. A ve chvíli, kdy bude tento útok v běhu, zcela logicky vyrazí pozemní síly, které napadnou Kaliningrad. Takže kdyby ale k tomuhle tomu došlo, tak teď vzpomínám na slova Sergeje Lavrova, který prohlásil, že v případě napadení Ruské federace jakýmkoliv nepřítelem, tak Rusko využije veškerého zbraňového potenciálu, který vlastní. Takže jestliže oni by napadli Kaliningrad, jak vyhrožoval Biden, tak v podstatě by tím rozpoutali jadernou várku. Uvědomují si to ti Američani? Samozřejmě, jim to přece je úplně jedno, jestli se tady v Evropě vymlátíme do posledního. Ale zároveň taky jsem slyšel o tom, že Rusové prohlásili, a teďka nevím, jestli to řekl Šojgu nebo Lavrov, aby si Američani nemysleli, že se bude jaderná válka eventuálně odehrávat jenom na evropském kontinentu, že by okamžitě přenesli i na americký kontinent. Ale to je zase těm Sorošovcům jedno. Uvědomte si zase fakt, že tyto zájmové skupiny sídlí v Americe jenom částečně, mají skoupené třeba veliké prostory na Novém Zélandu a určitě nejenom tam. A než se rozpoutají válku, tak zmiznou, maximálně nějací zůstanou v odolných krytech a jim je úplně jedno, jestli ruské rakety tam vymlátí půlku černošské populace v Americe. Naopak, oni budou rádi. Co pak si myslíte, že oni to Black Lives Matter myslí vážně? To bylo jenom vzniklé účelově, aby se odstranil Trump. Mimochodem, a nejenom to je dělaný na to, aby se rozeštvala americká společnost na základě rozeštvávání ras. Všimněte si, že mezi tím Black Lives Matter není ani jedna černošská osobnost.
to je v podstatě banda lesbických ženštin, které rozeštvávají rasy a rozeštvávají pohlaví proti sobě, a za nima není nic jiného než Soros a platí si různou pouliční lůzu a různé aktivisty, které tu lůzu řídí. Jak říkám, tam mezi touhle bandou nenajdete žádného představitele černošské inteligence. No to tam není, to je pravda. Na druhou stranu, já jsem dostal mail od našeho posluchače nebo našich posluchačů ze Spojených států, kteří žijí ve státě, guvernér je republikán, jsou na venkově, v menším venkovském, no, ne v metropolích nějakých, a tam se vůbec ty BLM, ten Black Lives Matter, vůbec nedostali, vůbec se tam neetablovali, protože tam ti místní farmáři by je vypráskali, my jsou všichni ozbrojení, takže tam si to vůbec neskoušeli. Myslíte si, že za účast, že v podstatě za velení Spojených států Kamaly Harrison, protože to je hlavní hýbatel Bidena, tak, no, já bych řekl, že hlavní hybatel je Soros, tak Harrisová, to je taky jenom taky figurka, já vím, ale ona... To si nedělejte žádné iluze, to je všechno komedie. Takže myslíte si, že by šli tak daleko, že by rozpoutali v Americe občanskou válku? Ale oni nerozpoutají. Oni ani nemají zájem rozpoutat občanskou válku. Oni mají pouze zájem rozpoutat teror a rozvrátit dostatečným způsobem společnost a pak se předvedou jako mírotvorci. No, ale jestliže se... Lidi jim budou žrát z ruky. Jestliže se začne ty jižní státy a ty venkovské státy... Ale nezačne vůbec nic. Nic nezačne. Ty guvernéři a politici všichni patří do jedné party. Ti se nikam trhat nebudou. Musíte pochopit, bohužel, že v tomto případě se dostává dokonce k potvrzení marxistických a leninských tézí, kdy můžeme mluvit o tom, že oni jednají třídně. Já vím, že je to blbý, já jsem to nikdy nebral moc vážně, ale zdá se, že v tomto případě zrovna se ten marxismus má docela pěkně aplikovat, protože tam jsou ti bohatí proti těm středním a chudým. A ti guvernéři a ti hlavní politici, to jsou všechno ti pracháči američtí, kteří jsou navázaní na ty zájmové korporace. Takže ty to tam jenom rozvrtají, aby to mohli snáze ovládat. Ano, protože rozvrtaná společnost se lépe ovládá. To znamená, že v podstatě tím pádem by ale Amerika nebyla homogenním státem. To nikdy nebyla. A, no ale tahli tam... Byli to černoši dřív, teda v minulosti i běloši, kteří, když tam byla americká vlajka, tak to byla čest pro něj tam mít. Dneska, myslíte si... Ale to je jenom komedie. Američani jsou hurá vlastenci, kteří mají americké vlajky na autíčku vzadu, ale když dojdete k nalámání chleba, tak pomalu neznají ani jméno svého guvernéra. To je všecko jenom komedie, kterou mediálně vytvářejí dlouhodobě americké vlastenectví, to je jak zmačkaný papír. Když se na to podíváte zblízka, tak kde je to vlastenectví ve chvíli, kdy máme tady Black Lives Matter? Najednou máte černého a bílého Američana proti sobě. Tak oni proti tomu řádění těch BLM, tak se dokonce ozvali i ti černí Američané z té vyšší střední vrstvy, vzdělanci, kteří taky nesouhlasili s tím řáděním. Takže ono to se nejednalo jenom. Tam opravdu se jednalo o to, že tam byla zmanipulovaná ta lůza. Přesně tak, to já říkám už ne poprvé v tomto vysílání, to už jsem říkal posledně, předposledně, že vlastně ta elita černošská, no ta se toho neúčastní, ale to je stejné jako s tou migrací z afroislámského prostoru. Sem nechodí žádní doktoři, inženýři, sem přichází pakáž. Ano, sem přichází pakáž. Protože dokonce... co by nějaký úspěšný Černoch lezl do Evropy, když doma je králem. To je jasné. Jako ten, když přiletí do Evropy, tak přiletí jako turista nebo jako obchodník letadlem a ubytuje se v hotelu a nebude někde šaškovat na hranici a smrdět v utečeneckém táboře. Tak to je známý fakt, že to je spodina, kterou právě lovějí ty naháněči a slibují jim tady hory s horákama, a dokonce nigerijské prezident se dá slyšet,
že propustil nejhorší věznici vězně s tím, že do 3 dnů opustějí Nigérii a budou se přestěhovat do Evropy, aby je nemusel živit. Aby je nemusel živit. Zbaví se pakáže a ano. Ještě si tím upevní doma pozici. Takže to je naprostá pravda. A Evropa, ta se nepoučí z ničeho, oni jim nestačí ty, no tak co si budeme povídat? Ale oni se nechtějí a nemůžou poučit. Oni přece nedělají pro evropskou politiku. Vždyť se podívejte, co je Merklová. Podívejte se na její minulost, na její rodiče. No, Merklová je totálně vydíratelná. Ta musí dělat, co jí řeknou. A když se podíváte na tu přehlídku těch individuí v Berlíně a v Bruselu, pro boha, vždyť každý druhý z nich to je nějaký úchyl, zloděj, korupčník, feťák. To jsou všechno lidi, kteří se úžasně ovládají a kterým se královsky žije z cizích peněz, když dělají lumpárny a myslí si, že jsou nepostižitelní. Můžeme si připomenout ty zájezdy německých politiků do Afghánistánu, kde przní děti. No tak co můžete chtít od těchto lidí? Ti budou plnit příkazy, protože si žijou králové, protože pomáhají zlu. Tak jaký pak odpor Evropské unie, jestliže ji řídí Merklová a Lejenová? Tady se nedá očekávat žádný odpor. Ti lidé jsou sluhové sorošovců a podle toho celá Evropská unie vypadá. Víte, co je největší tragédie? V Evropě je 550 milionů lidí. Vládnou jim takovýhle zrůdy, jejich pár, a těch 550 milionů lidí proti tomu vůbec nic nedělá. Naopak, veliká spousta z nich tomu ještě fandí. Situace je taková, že z těch 550 je 450 milionů blbců, kteří se nechají ovládat televizí, mobilem a různými sociálními příplatky a systémy a díky tomu hlasují vlastně proti svojí budoucnosti. Jedna z nejpopulárnějších stran podle aspoň těch veřejných průzkumů, veřejného mínění, jsou Piráti. Já si vždycky říkám, co pak ti lidé nevědí, kdo je řídí, ty Piráti? Nevědí, budete se divit, lidi nevědí vůbec nic, protože lidi se nestarají o to, co se děje mimo jejich práci a mimo to, co jim nakecají v ČT, anebo jim někdo natroubí na Seznamu. Já jsem udiven, že se tak daleko dostali i vysokoškolsky vzdělaní lidé. No právě. Takže výsledek je přesně takový, jaký je. Lidé už ani nemají zájem získávat informace. A všechno, co není ty informace, ke kterým se dostanou tyto lidé a nejsou přesně podle toho nalinkovaného, tak jsou to dezinformace, fejky, xenofobní, nacistické nebo neonacistické keci. Jo, takhle to je oznamené, ale pane Kolere, vysvětlete mi jednu věc. Nedávno, teďka v posledních dnech by mělo probíhat v Bratislavě jednání o Benešových dekretech s nějakým evropskými politiky na základě stížností nebo požadavků dvou maďarských poslanců. Myslíte si, zase se jedná o nás bez nás, je to bez české účasti. Myslíte si, že se to těm posltovým nohsledům, že se jim podaří pomocí toho Lejna z Bruselu, že se jim podaří Benešovi dekrety zrušit a zaberou nám zase naše pohraničí, jako už to udělali v 38. No, já bych řekl, že ještě pro ně není to správná doba a tady se nebavíme o našem pohraničí a o slovenském pohraničí. To je docela problém, protože na Slovensku totiž nedošlo k vysídlení Maďarů. Nedošlo, ano. Ti jsou tam do dneška, o to oni se budou opírat. Ano, dokonce my tady bereme dost často i na Svobodném rádiu Viktora Orbána jako příklad vlastence, který se brání té zvůli Evropské komise. Ale on je vlastenec. Ano. Ale to jsou dvě různé roviny. On ano. Je vlastenec. A zároveň? A pro něj ti první jsou Maďaři. On není slovenský nebo český nebo já nevím, rakouský vlastenec. Je vlastenec, já mu to neberu. Orbán dělá pro Maďary dobrou politiku.
Kdyby jsme my měli politiky, jako je Orbán, tak není o čem. Jinak, co se týče Benešových dekretů, já bych připomněl, že prezident Klaus svým odporem proti Lisabonské smlouvě donutil vedení EU, aby tam dala nějaké doplňky, na základě jejichž by neměla být vůbec možnost, aby se mohla provádět nějaká změna poválečných hranic. Ano, on to tam prosadil, Václav Klaus, máte pravdu, já jsem to dokonce, ten článek viděl, někdo mi ho poslal, teda ten článek o té, že Benešovy dekrety jsou neměnné a historicky zakotvené, nicméně Evropská komise, Evropská unie kašle na všechny zákony, na všechno, ono si to dělá podle sebe. Podívejte to se. Je sice možné, ale v tom případě není žádný problém, aby se naši politici ozvali. A pak tedy si musí naši lidé uvědomit, koho volí. Přesně, tak jsme zase u toho zásadního, koho volí. Jestliže lidé budou volit Bartoše, Babiše a TOP 09 a podobný, no tak samozřejmě se můžeme dočkat toho, že někdo se bude opět po x letech pokoušet o změnu výsledků druhé světové války. To se pokoušejí neustále i naši umělci. Tak umělci jsou v zásadě nedůležití. Důležité je to, aby naši politici hájili české zájmy. To je alfa omega. To je alfa omega, já mluvím o veřejném mínění. Budou lidé volit Piráty, no tak tam se určitě obrany českých zájmů nedočkáme a popravdě řečeno se jich moc nedočkáme ani od Babiše. Víte, ono právě to veřejné mínění dělá výsledky voleb. A jestliže se tady posílají filmy, jako je Habermanův mlýn a nebo teďka nějaká krajina posedlá tmou, nebo jak se to jmenuje, tak tam jsou Češi vylíčeni jako krvelačné zvířata a Němci jako dobráci, kteří tak jim pomáhají. A proč je možné, aby tyto filmy zkreslující historii se prezentovaly v našich médiích? Je to možné proto, že sedí žába na prameni jménem Dvořák. Ne žába na prameni. Je to tím, že naši politici jsou reprezentanti cizích zájmů a mnozí z nich jsou z rodin, které kolaborovali v této zemi už s nacisty a někteří dokonce už za rakouského režimu a byli proti osvobození našich národů. A to by si měli mnozí uvědomit. Já, hlavně ty voliči, protože ty jsou nalezí v některých stranách, máte pravdu. Ale když se podíváte, kolik lidí je v politických stranách, tak to je úplně směšné. Když se podívejte, kolik mají strany členů. Já mluvím o veřejnosti, o voličích. Já nemluvím o členech strany. Já jsem myslel, že jste mluvil o členech. Ne, o voličích. Nalezlých v stranách, tak jsem pochopil, že myslíte členy strany. Ne, kolik jich tam nalezlých takových lidí je. A potom jsem to řekl možná špatně, a ty voliči to nevědí a pořád ty strany volí. Teď se podívejte jenom, která strana, jediná strana tady, požaduje válečné reparace. Jediná strana. SPD. Žádná jiná. Ani KSČM. A teď jste udeřil hřebík na hlavičku. Jak je možné, že Filipova a konečné KSČM se nestaví za zájmy našeho národa? No právě ne, protože to už nemá s komunistickou ideologií už nic společného. No a komunisti vlastně se opírali o Sovětský svaz, díky kterému vůbec Československo zůstalo Československem a nestalo se vyrabovanou kolonií s vyvražděnými obyvateli pod vládou nacistů, že? Sovětský svaz to stálo nějakých 26 plus milionů lidí. A to je přesně to, co se teďka tady otáčí, ty dějiny. A je to, já jsem, pane Kolere, četl právě o tomhletom tématu, bylo někde nějaký článek na mainstreamu a já jsem kecal tam, samozřejmě tam lhali, ale já jsem četl tu diskuzi a teď byste nevěřil, kolik lidí se tam do krve hádalo, že to bylo tak, jak to tam bylo napsané, že to není pravda, že Rusové nebo Sovětský svaz s nacistickým Německem napadli Polsko. Fakt. No to je pravda. Oni napadli Polsko. No ale nenapadli, oni tam šli až později, po napadení. Ale tak jako tak Sovětský svaz Polsko napadl, to jako je o ničem.
To je prostě historický fakt, který se nedá okecat. Ale nevyprovokoval druhou světovou válku. To je pravda. Druhou světovou válku jednoznačně vyprovokovala britská a polská politika. Hlavně Britové, ty do toho. Dobře, ale Britové nakonec a Francouzi měli nejdřív tendenci, aby se Polsko připojilo k Malé dohodě. A Poláci to neudělali. Potom už Britové se dostali do situace, že jim bylo jasné, že neschopní Francouzi a rozpadající se Malá dohoda to nezvládnou. Tak vyšli se záložním plánem a začali spolu s Poláky vytvářet situaci, aby dostali do konfliktu Německo a Sovětský svaz. Jenomže to nebylo možné, protože mezi Německem a Sovětským svazem bylo Polsko. Hmm. Takže Britové nakonec svým způsobem napomohli i likvidaci Polska. Protože díky především jejich politice se vytvořil prostor, aby vznikla hranice mezi Sovětským svazem a Německem, která měla zajistit střed těchto dvou států. Tak oni, ty Rusové, tam přišli pouze po linii stanovenou po první světové válce generálem francouzským, generálem Curzonem, a oni nešli dál za tu Curzonovou linii přeci. Já mám dojem, že to byl teda britský politik Curzon, ale to je jedno. To je jedno, já jsem... Tady jde o to, co a jak bylo mezinárodně schváleno. Faktem je, že Polsko obsadilo značnou část Ukrajiny a Běloruska díky tomu, že zvítězilo ve válce v roce 1921 proti tehdejšímu sovětskému Rusku, kde slavní maršálové prohráli, co mohli, a díky tomu vlastně Poláci tuto oblast zabrali. Zabrali samozřejmě ruskojazyčné obyvatelstvo, ať už teda to byli Ukrajinci nebo Bělorusové, zabrali nakonec i polovinu Litvy, o čem se taky nemluví. Litevci vítali v roce 1940 Rudou armádu jako osvoboditele od Poláků, mimochodem. Vlastně už to v roce 39, když vlastně Rudá armáda zabrala část Polska, tak vyhnala teda Poláky i z Litvy. To je taky takový málo známý detail. Ale faktem je, že Sovětský svaz tehdy obsadil část oficiálně polského území. To je realita. No jistě, to já nespochybnuju, ale zásadně jsem proti tomu, stavím, že příčinou nebo viníkem druhé světové války byl stejnou měrou Sovětský svaz a nacistické Německo. Ne, to není nesmysl, pravda. Samozřejmě to je účelová konstrukce. To je účelová konstrukce. Viníkem druhé světové války bylo teda zásadním a hlavním viníkem bylo samozřejmě nacistické Německo, ale výrazně mu v tom pomohla Británie, která podporovala Němce téměř do poslední chvíle, a samozřejmě Poláci, kteří se nechtěli postavit německé agresi a naopak doufali, že pomocí Německa zaprvé urvou část Československa, což se jim po Mnichově teda povedlo, že jo, dostali část Slezska. No a za druhé, Poláci měli tendenci, aby společně s Německem mohli táhnout proti Sovětskému svazu. Takže řekněme, z politického hlediska největší zásluhu na druhé světové válce měla Británie a z vojenského hlediska Německo a Polsko. Ano, 24. srpna 1939 byla poslední nota do Berlína k Hitlerovi, už se to k němu vůbec nedostalo, kde mu Beckova vláda nabízela společnou v podstatě spolupráci a společné napadení Sovětského svazu. No, no, to už stály německé divize na hranici Polska. 24. Já mám na to o tom knížku právě. Tak těch zdrojů je samozřejmě víc, ale faktem je, že skutečně jako tvrdit, že Sovětský svaz stál za vznikem druhé světové války, je nesmysl. Je to neprůkazné. Sovětský svaz hájil svoje zájmy, hájil je tvrdě, co si budeme namlouvat, ale na druhé straně určitě zájmem Sovětského svazu nebylo vypuknutí druhé světové války tak, jak vypukla. To teda zcela určitě ne, protože Sovětský svaz potřeboval, řekněme, dozbrojit svoji armádu, aby byl vůbec schopný se bránit. A když se podíváme na jednání mezi Británií, Francií a Sovětským svazem,
které probíhalo vlastně v tom krizovém období 38-39, no tak kdo sabotoval možnost obrany proti Německu? No teď to byli Britové a Francouzi. Ano, hlavně Britové. Tam ta jednání, to byla naprostá fraška, oni poslali do Sovětského svazu reprezentanty, kteří neměli ani pověření k jednání a v zásadě tam blokovali, zdržovali, žvanili o ničem a hlavně bylo naprosto jasné, že Sovětský svaz se nemůže spolehnout na spolupráci britské a francouzské armády v případě války. No tak Stalin udělal to nejchytřejší, co mohl. Spojil se s Němci a těmto hlupákům se vysmál. Je to pravda, protože oni tam poslali úplně nekompetentní delegaci Angličani. Navíc Stalin na to pospíchal, nabízel jim vlastní letadlo a dopravní a Angličani to odmítli a schválně tu delegaci poslali lodí, aby tam přijeli co nejpozději. Co pak lodí? Oni je poslali na obchodní lodi, která se táhla asi 9 uzlovou rychlostí. Ano, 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 obchodní lodi, ani ne válečnou, ale obchodní lodi. Je to tak? Schválně, aby tam přijeli co nejpozději. Takže tam byla vidět ta nechuť Anglie a v podstatě tam představte si, co říkáte tomu, teď je to napadlo, že taky jsem to četl na té diskuzi, já nevím, kde to ty lidi berou, že okamžitě po 45. roce, tedy v 45. roce po 9. květnu, kdy skončila oficiálně válka podle našich kalendářů, tak, že Stalin chtěl okamžitě napadnout válečně západní spojence své. Já jsem si říkal, to je přesně opačně. Ne, to je nesmysl. Stalin nebyl v situaci, aby to vůbec zvládl. Protože nesmíme přehlížet za prvé obrovské ztráty Sovětského svazu. On tehdy Sovětský svaz měl asi 160 milionů obyvatel v době vypuknutí války, pokud se nepletu, plus minus. A ztratil nějakých 26 plus milionů obyvatel v této válce, možná, že i víc teda než těch 26. Mm-hmm. To je první ztráta. Za druhé byla zničena téměř komplet celá evropská část Sovětského svazu. Za prvé válkou, za druhé záměrně Němci, kteří skutečně zničili kdejaký dům, rozbourali kdejakou trať, otrávili kdejakou studnu. Oni tam dokonce podřezali 10 000 ovocných stromů. Jo, bych připomněl, když tady máme ty ekologie a bojovníky za ty zelené ideály, takže takovéto prasečiny dělali Němci na území tehdejšího Sovětského svazu. Takže Sovětský svaz byl navíc vyčerpaný a z hlediska potravin a některých surovin a dalších materiálů byl poměrně závislý na podpoře především ze Spojených států, tudíž bylo naprosto vyloučené, aby Sovětský svaz vyčerpaný lidskými materiálními ztrátami vedl úspěšnou ofenzivu směrem na západ. To je opět z vojenského hlediska naprostá blbost. Ale je to naopak, já vím o tom, že Churchill chtěl přesvědčit Trumana tehdy už, aby, ne, ještě byl živý Roosevelt, to bylo ještě za Roosevelta, chtěl přesvědčit, aby okamžitě po konci války za pomoci německých zajatců, které by vyzbrojili. Oni tam měli, jako to je poměrně známá věc, co říkáte. Britové nechali kompletně sformovaných několik divizí ve svém okupačním prostoru, dokonce je nechali i ze zbraněmi, což je zajímavé. A předpokládali, že by z jejich pomocí, protože britská armáda také mlela z posledního, že by mohli vyrazit směrem na východ proti rudé armádě. To je celkem známá věc, to není žádná novinka. Jo, a jenomže Roosevelt do toho nechtěl do toho jít, teda popravdě řečeno, ani Truman. Roosevelt tehdy prohlásil, to mám taky té knížce o tom, že se diví, Churchillovi, že Spojené království je také tou válkou vyčerpané, stejně tak jako Spojené státy americké, a že lidé už jsou unavení za 6 let války, takže chtějí klid, že to je nesmysl. A on díky tomuhle té snaze a následnému projevu ve Faltonu, který rozpoutal studenou válku, tak Churchill prohrál volby. No to je takhle. On Churchill nebyl moc oblíbený ani za války. Ta Churchillova
řekněme, popularita je u nás větší, než byla v Británii. Já jsem četl, že Churchill, ale když někde přijel se podívat na ta vybombardovaná města, že ho tam lidé vypískali. Tak to nevím. No jej. Churchill zas tak úžasně oblíbený nebyl, já bych připomněl, že on to nebyl ani žádný velký strateg. Připomeňme si jeho pitomosti za první světové války vylodění u Gallipoli, kdy to byla Churchillovina. Ano, byla. Výsledek byl naprosto, byla naprosto zdrcující porážka od zaostalé turecké armády, kterou by měli teoreticky bezproblémově porazit. Navíc si vám povím zajímavost. Vlastně útok na Gallipoli skončil ve chvíli, kdy Turkům zbývalo posledních 8 nábojů do těžkých děl. Taky jsem to četl a oni to odpískali, kdyby to odpískali o den později, tak Turci odtáhli. No Turci by to byli kapitulovali a odtáhli, ano, přesně tak. Ano. No takže ono jako s Churchillem to bylo jak kdy. Jo? On Churchill je dneska oslavován od podlahy až po strop, ale když se podíváte zpětně, tak Churchill svého času vystoupil proti generálu Dyerovi za jeho akci v Indii. Churchill se svého času vyjádřil velmi nelichotivě vůči Židům. Churchill vedl různé avanturistická tažení, to nebylo jenom Gallipoli. Takže on je dneska populárnější a máme silnější Churchillův mýtus v naší zemičce, než je v Británii. To se zase vytváří, protože Churchill je ze šlechtického rodu vévodu z Marlborough, to znamená, že patřil k té nejvyšší šlechtě, což on nikdy moc nahlas neříkal a moc se tím nechlubil. A kromě toho, on skutečně nebyl v Británii oblíbený, jak jste správně říkal, prohrál volby koncem války, ne po válce. On je vyhrál, prohrál krátce před koncem války, kdy teda se slavilo už pomalu vítězství, a to je teda co říct. Navíc za prvé teda se málo ví, že Winston Churchill byl příbuzným se slavným lordem Wellingtonem, vítězem nad Napoleonem u Waterloo, takže ten patří do té rodiny toho lorda Wellingtona. A za druhé, vůbec se nějak u nás mainstreamu nehovoří o burské válce a úloze mladého poručíka nebo nadporučíka potom dostal Churchilla při zakládání koncentračních táborů pro bůry. No takhle, za prvé Churchill tam byl jako dopisovatel. On tam byl jako novinář, pokud se nemýlím. Ale měl důstojnickou hodnost. A o tom, že by se podílel teda na těch koncentračních táborech, to slyším poprvé, ale je faktem, že to byly první koncentrační tábory pro civilní obyvatelstvo, které vznikly. To je pravda, a že se tam víceméně terorem a hladem likvidovaly rodiny burských vojáků. Ano, hladem zemřelo 40 tisíc burů tam. Ano, vesměs to byly teda ženy a děti. Ano, vesměs to byly ženy a děti, protože chlapi ty odpravili. Oni je neodpravili, oni buď bojovali v té době ještě a potom zajatce odváželi na různé ostrovy v zahraničí. Jinak, aby pro posluchače, bůrové to nebyli žádní černoši, to byli bílí obyvatelé Jihoafrické republiky, současné. Částečně Holanděni a částečně Němci. Částečně Němci, částečně, ano, Holanděni, kteří tam žili v té době už 150 let. Takže tam se jako na Churchilla taky dobře nespomínalo. Tam vlastně základem té agrese bylo získání jihoafrických diamantových dolů a získání základny pro britské námořnictvo, aby se mohla při obeplouvání Afriky zásobovat uhlím. To byly dva základní faktory, proč vlastně existovaly proti Oranžsku a Transválu, což byly vlastně ty dvě burské republiky. Přesně tak. Ano, můžeme si o tom někdy popovídat jako podrobně. Já o tom mám taky nějaké knížky, takže jsem to taky čet. Tak jedna z mých prvních knížek dobrodružných, kterou jsem četl jako malý kluk, kterou mi vlastně dali rodiče, tak to je knížka z roku 1901, kterou vydal Josef Reomír Vilímek a jmenuje se to Burští junáci a je to o dobrovolnické francouzské skupině Francouzů, která bojuje na straně vlastně burských vojsk proti Angličanům. Je to samozřejmě tak trošku taková pohádka dobrodružná, ale je to velmi zajímavé a hlavně to postavené na tom morálním principu boje proti kolonialistické agresi. Pane Kolere, máme 20. hodinu, my si dáme čtvrtodníky přestávku a já už se budu těšit na 8:45, že si zase začnem povídat, ano?
Tak, tak. Je po přestávce a já volám pana Kollera, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak ještě jednou dobrý večer. A pane Kollere, protože tady máme hodně dotazů, tak se dáme hned do těch otázek našich posluchačů. Tak, první. Dobrý den. Dotaz na hosta. Jak hodnotíte francouzskou cizineckou legii, včetně srovnání s klasickou francouzskou nebo jinou profesionální armádou? Ptá se Petr Nový z Prahy. To je zajímavý dotaz. Já totiž mám známého, který tam sloužil a který napsal už několik knížek o cizinecké legii. Je to Slovák, jmenuje se to Legionárové zápisky. Vyšly dva díly, které už se v současné době prodávají na Slovensku. A je to zajímavé čtení, protože on vstoupil do cizinecké legie vlastně počátkem 90. let, kdy odešel ze Slovenska, pak sloužil řadu let v této ozbrojené formaci a popisuje tam vlastně zcela detailně od prvopočátků výcvik, vztahy mezi lidmi, různé akce, mise a tak dále. Takže to je velmi zajímavé čtení. Já nechci tady dělat vyloženě nějakou reklamu, ale pokud by někdo měl zájem, tak já dám kontakt na pana Kapala, kdyby si to chtěl někdo koupit. On říká, že kdyby tady byl větší zájem v českých zemích, takže by se to mohlo přeložit i do češtiny. Dobré. To je jenom tak jako zajímavost. A je to nerealistické, protože on tam sloužil poměrně dost dlouho. Není to žádný zabiják, je to dokonce člověk, který má vysoce nadprůměrné IQ, takže to i zajímavě napsal a tak dále. No, na co se týče cizinecké legie, no ono je to dneska jedna z mála bojeschopných součástí francouzské armády, i když už to také není, co to bylo. A to z jednoho prostého důvodu, je to tam založeno na tvrdém výcviku a je tam, řekněme, trošku jiný duch než té dnešní francouzské armádě, která propadá různým těm, řekněme, sorošovským nectnostem demokratických armád. Takže ano, cizinecká legie je funkční, ale na druhé straně už to zdá, není příliš početný sbor, není to sbor vybavený nějakou, řekněme, úplně nejtěžší technikou, nemá letectvo a tak dále. Takže ano, je to dobré, je to dobrá formace, která se ovšem hodí především pro nasazení mimo Evropu. Oni ti legionáři to nemají jednoduché, protože třeba francouzská vláda je posílá stavět do různých těch spojeneckých oblastí, nebo řekněme to slušně řečeno bývalých, zatím bývalých je otazních kolonií, různé cesty, nemocnice a tak dále, takže ta služba dneska se z velké části skládá z výcviku a různých pomocných akcí a válčení je taková bokovka. Vlastně ten můj známý, ten vlastně zažil ty poslední velké akce, to znamená třeba Balkán a podobně. Takže cizinecká legie je z hlediska bojeschopnosti nad průměrem současné francouzské armády, která bohužel upadá stejně jako většina armád Evropské unie. Takže děkuji za odpověď. Máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Ano, slyšíme se. Tady, dobrý den, tady Bohdan ze Slezska. Dobrý večer, pánové. Skvělý Kapale a jako vždy dechberoucí Kollere. Excelentní první hodina. Excelentní první hodina mě a náš fan klub Těšínské Slezsko mistra Martina doslova nadchla. Tak jako vždy. Chci se hosta zeptat, jak jako bývalý sportovec vidí ze svého pohledu odebrání mistrovství světa v hokeji v Bělorusku a přidělení ho Lotyšsku do hlavního města Rigi, což je snad podle dostupných informací nejvíc fašistické město na světě a kde pochody příznivců Waffen SS jsou velmi časté. A nakonec chci vám říct, panové, že formát co 14 dní nám maximálně vyhovuje. Nemáme trýznivý dlouhý půst a ty dva týdny nám stačí tak akurát na šíření informací od pana vlastence Kollera mezi známé a jejich osvětu, tak, aby konečně prozřeli. Jde to sice stuha a pomalu, ale přece. Smekáme před vámi a děkujeme za skvělý večer a těšíme se na příště a přejeme vám hodně zdraví a neutuchající drive. Za všechny, za celé osazenstvo sklepu přeje Bohdan ze Slezska a zdravím i Pepu ze Severa. Dneska jsem si to připravil na papír, protože mluvím strašně rychle, takže loučím se a jste skvělý úplně a děkuji za všechno. Tak nashledanou. Díky, naschle. Tak pane Kollere. Přání zdraví obzvláště potěšující, protože mi ve čtvrtek rupnul meniskus. Ježiši Kriste.
No jo, takže samé radosti, takže se plazím k internetu po schodech o francouzských holích. Ježiši Maria, to mi vás líto. No, to je oživotní. Já jsem to totiž zažil. Mě operovali v roce 2016, tak teď uvidíme, kdy mi ho vůbec budou operovat, anebo co se bude dělat v rámci doby covidové. Ano. Tak ono se říká, že vždycky ty nepříjemnosti chodí na jedné hromadě, tak snad už to bude poslední. No, teďko ale musím říct, že jsem zamluvil dotaz. No, dotaz byl, co říkáte tomu, že z Běloruska přeložili mistrovství světa v hokeji do Rigy, které je podle Bohdana ze Slezska je nejfašističtější městem v Evropě a že jsou tam běžné pochody Waffen SS. Bohužel to je ale přesná ukázka toho, co neodpovídá olympijské myšlence. Olympijská myšlenka se opírala samozřejmě o mírové soužití mezi národy. A jestliže se nám ideologizuje, tak rozhodně by se to nemělo přesouvat ze země, která už byla předem určená, do jiné země, která je zase se projevuje jiným negativním způsobem. Podle mého názoru tedy mě by, když už tedy by došlo k přeložení, tak to měli přeložit do nějakého Švýcarska, nebo já nevím, třeba do Asie někam, ale rozhodně ne tedy ze státu, který je napadán různými sorošovskými bojůvkami a rozvracen do státu, kde tedy opravdu je ostudná politika. Nejenom to, že tam jsou pochody příslušníků Waffen-SS, ale dochází tam jednoznačně k porušování základních lidských práv ruského obyvatelstva. Ano, naprosto. Což vypadá obzvláště podivně, tedy když neustále nám tady propírají hlavou lidská práva, demokracii, svobodu a tak dále, ale patrně se to netýká ruských obyvatel pobaltských republik. Z toho je vidět, že celá politika Evropské unie je založena na těch třech pilířích, jak já říkám, to znamená lež, korupce a byrokratický teror. A přesnou ukázkou té lži a podvodu je překládání olympijských her, ať už letních nebo zimních. Když jsme to kdysi zažili přece, že byly zrušeny olympijské, se nemohli zúčastnit sportovci tehdejšího Sovětského svazu na olympijských hrách, pak se to překládalo, takže jsme měli vlastně dvoje olympijské hry. Já myslím, že toto spolitizování je naprosto ta špinavost, to je asi stejné svinstvo, jako jsem se dočetl, že hnutí Black Lives Matter je navrženo na Nobelovu cenu míru. To znamená, teroristické hnutí rozeštvávající rasy je navrženo na Nobelovu cenu míru. No ale to je stejné, jako když kdysi dostal Nobelovu cenu míru terorista Yasser Arafat, to je všechno jedna parta. Je, nebo Obama. Tak já jenom dodám velice krátce třeba ruští, etničtí Rusové nemají tam volební právo. Takže jdeme na další dotaz. Dobrý večer. Dotaz na pana podplukovníka Kollera. Má armáda České republiky odpovídající úředníky a generály na svých pozicích? Pokud vás můžu požádat aspoň o jedno jméno schopného dosud sloužícího generála armády České republiky a jak vidíte, budoucnost výsadkových vojsk. Děkuji za odpověď a zdravím pana kapala Pavel z Pardubic. No, to je dobrý dotaz. Já mám teda negativní pohled na hodně vysokých důstojníků a musím říct, že teda většinu současných generálů ani neznám. Já bych řekl, že dobře svoji práci odvádí ředitel nebo náčelník, teď nevím, jak je to přesně, Vojenského historického ústavu Aleš Knížek. Ten bych řekl, že odvádí dobrou práci. Ale co se týče těch generálů, kteří slouží cizím zájmům, tak to vidím tedy velice, velice špatně. Já jsem o tom mluvil včera u Standy Novotného na jeho pořadu. Můj názor je takový, že generálové, kteří dlouhodobě pracovali nebo sloužili v různých velitelstvích NATO a podobně, že by vůbec neměli zastávat po návratu vyšší funkce, protože o tom se mluví neveřejně, zcela natvrdo,
většina těchto lidí se stává zaměstnanci cizinců a někteří s velkou pravděpodobností i zaměstnanci zahraničních tajných služeb. Ono to připomíná systém, který Američané nastolili už vlastně před druhou světovou válkou a hlavně tedy po druhé světové válce, kdy vytvořili školu Amerik a další výcviková zařízení pro vojáky z koloniálních zemí. To též pořádali i pro některé africké země a výsledkem byli různí vojenští diktátoři, kteří se starali o to, aby prosazovali americké zájmy ve svých domácích zemích a vznikly tam neskutečné zločinecké režimy. To je mimochodem také varování pro to, abychom nevolili v žádném případě lidi, jako je generál Pavel, do politických funkcí, protože to je typický slouha cizích zájmů, který je navíc členem Sorosova Aspen institutu. Tak a jak vidíte budoucnost výsadkových vojsk našich? No, podle mě výsadková vojska jsou anachronismem. To je první věc. Jako, když se podíváme na současný způsob boje, tak kdo chce nějakým způsobem tady provádět výsadkové operace, jako bylo vylodění v Normandii s vysazením dvou divizí anebo vysazením u Arnhemu, to je prakticky nemožné, protože nemáme jaksi neviditelné transportní letouny. Tak k čemu vlastně ty výsadkáře budeme mít na to, abychom si je předváděli na bahnech a dnech NATO? Jinak je to naprostý nesmysl, je to pěchota. Tak ať je to pořádně vyzbrojená pěchota, mimo nich máme speciální síly, které tedy plní svoje úkoly, které jsou pochopitelné. Ale jestli nám tady někdo chce tvrdit, že je možné realizovat výsadkové operace, no tak je zpožděný minimálně o 50 a více let oproti realitě a výsledkem je to, že zřizujeme za prvé nesmyslný útvar a za druhý na něj nesmyslně vyhazujeme peníze na transportní letouny. Takže my máme menší flotilu transportních letounů, máme stát, který se dá přejet za několik hodin autem, jak ze severu na jih, tak ze západu na východ. K čemu tedy potřebujeme v naší zemi transportní letectvo? Nám stačí bohatě vrtulníky. A navíc máme z historie, z druhé světové války vidět tragický dopad jedné z největších výsadkových operací Market Garden, že jo? No to je ono, o té jsem mluvil. Ano, já vím. Jedna z nich a ona v podstatě moc dobře nedopadla, mě výsadková operace na Krétě taky, ano, která byla asi jediná opravdu úspěšná, protože tam byly obrovské ztráty na německé straně. Ale říkám, výsadkáři jsou lehká pěchota, která by se tedy měla přepravovat letecky, ale ta letecká přeprava je obrovský problém. Já pochápu třeba aeromobilní divizie, jako byly třeba Američané, kteří s tím začali ve Vietnamu, když se jedná o taktický transport vrtulníky. Ale představa skutečně výsadkové operace na padácích v hloubce obrany protivníka, to je pro mě něco, co jaksi už je překonáno skutečně po několik generací. Jdeme na další otázku. Zdravím, pánové, máte nějaké nové info ohledně výbuchu v bejrutském přístavu? Děkuji za odpověď. Petr z Norska. Nemáme. Tam je to vcelku jasné, to bylo celý podvod, ta loď tam s těmi hnojivy přijela na objednávku a tam měla přijet a byla zaplacena islámskými teroristy s největší pravděpodobností financovanými z Iránu. Takže a tam už všechny ostatní věci kolem toho jsou úplně zbytečné, kdo to vyhodil do vzduchu a tak dále. Byla to materiální základna islámských teroristů. Tak tady dotaz. Zdravím do studia. Pane Kolere, co říkáte na to, že poslanci Volný a Bojko byli dnes vyvedeni z poslanecké sněmovny policií jen z důvodu, že neměli roušku? Druhý dotaz. Jaký názor máte na to, že vláda chce děti testovat při návratu do škol? Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání. Hana z Jižních Čech. No, co se týče těch dětí, pokud by se použili ty slinné testy, které používají v zahraničí, tak jsem pro. Pokud jim chtějí strkat nějaké umělé hmoty do nosu, tak jsem rozhodně proti. Tím bych začal. Já jsem četl jenom tam připodotek, že by to měly být ty kloktací testy. No, tak to je samozřejmě lepší než to svinstvo, že jo. A co se týče těch dvou poslanců, no mně není jasné, jestli je možné nařídit jaksi poslancům, že mají chodit někde v rouškách, anebo ne, tam já jsem právně úplně vedle. Já vám to vysvětlím, já jsem se na to ptal.
Poslanecká sněmovna se řídí jednacím řádem. V jednacím řádu Poslanecké sněmovny je uveden paragraf, že si poslanci mohou odhlasovat krátkodobá opatření vynucená těmi situacemi. A tam si odhlasovala Poslanecká sněmovna většinou, že se bude v Poslanecké sněmovně v rámci boje proti koronaviru pohybovat poslanci pouze v rouškách nebo respirátorech, a to nikoli v těch výdechových. Takže pokud ti poslanci Volný a Bojko přišli do Poslanecké sněmovny bez roušek, porušili usnesení Poslanecké sněmovny a byli tedy po právu vyvedeni ven. Děkuji. Tak, další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane kapele, Pepa ze severu, zdravím váženého pana Kollera, zdravím posluchače Svobodného rádia a chci se zeptat pana Kollera, co říká na to, že Turecko má být členem Evropské unie, Evropská komise a tyhle ty papalášové to prosazují a chtějí tam Turecko. A ještě se, ta otázka druhá je, všimněte si, že Erdogan co období přes zimu, to zimní období je klid, mlčí. Přijde jaro a začne Erdogan zase prudit a vymýšlet si tyhle ty věci. Děkuju moc a držím palce všem vlastencům a všem opravdovým Čechům. Děkujem. Dobrou noc. Dobrou noc. Děkuji. No, co se týče Turecka, Turecko je dneska agresivní islámský stát, který podle mého názoru není evropskou zemí. Není evropskou zemí z důvodu jak tedy historie, tak obyvatelstva, tak politiky a ideologie. To je afroislámský stát, kde nežijí Evropané. Ta enkláva, která vznikla díky opět samozřejmě britskému zásahu, který zabránil tomu, aby ruská armáda vyhnala Turky za Bospor, to není důvod k tomu, abychom Turecko považovali za evropský stát. V Evropské unii nemá co dělat a neměl by být ani součástí NATO. To je můj názor na věc. A pokud někdo Turecko prosazuje do Evropské unie, tak jsme zase tam, kde jsme byli v roce 1938-39, kdy se někdo snaží vytvořit sílu, která by útočila na Rusko, a výsledek bude ten, že naopak tato síla udeří na Evropskou unii, protože Rusové se dokážou postavit, Evropská unie nikoliv. To je stejná sebevražedná politika, kterou tady prováděla Británie, dnes ji provádějí cestou svých slouhů z Bruselu nadnárodní korporace neboli Sorošovci. Je to tak, naprosto souhlasím. A další dotaz, spíš připomínka, velice zajímavá. Dobrý večer, pánové. Volby vyhraje volební systém Dominium, nebo jak se tento zvinstvo jmenuje z Ameriky? Lenka Vavincová. To se může stát, to jako, o tom jsme se tady už bavili. Ano, bavili. To znamená, to je systém, který umožňuje podvody, o tom, že byly částečně zmanipulované i poslední volby do Senátu, o tom se mluví mezi lidmi dost, že byly zmanipulovány i poslední volby v Německu, ve kterých uspěla Merkelová, o tom se mluví v Německu, u nás se o tom moc nemluví, tady by patrně bylo třeba udělat úplně nový systém, který by byl jednoznačně kontrolovatelný, a to je něco, co Sorošovci samozřejmě nemohou připustit, protože pro ně je důležité, aby ve volbách vítězil Sorošův místodržící guvernér Babiš a Sorošova strana Piráti. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer. Zase jsme bohatší o 12 migrantů v dodávce na přechodu Lanhošť a prý jsou podchlazení a musíme dát chudáky do nemocnice. Píše Jitka z východních Čech. Tak co tomu říkáte? Já jsem toho názoru, že kdyby tady byli jaksi rozumní politici, tak by migranty vyhnali zpátky přes hranici, odkud přišli. No. Já nemám, co bych tomu dodal, protože to jsou ilegální individua, která porušili zákony Evropské unie a měly by být vráceny do země, kde překročili hranici schengenského prostoru. Tak, tady máme dotaz další. Pěkný večer. Co říkáte na to, že Evropská unie chce, aby Česká republika zrušila Benešovy dekrety
Aničeho a tak nepoznali. To nechce Evropská unie, to chtějí sudeťáci a bohužel je to důsledek toho, že Evropská unie je prodlouženou rukou Německa. Tvrdit, že třeba Portugalci chtějí, abychom zrušili Benešovy dekrety, je nesmysl. To je německá politika a problém je v tom, že v naší zemi vládnou lidé, kterých v mnoha případech členové rodin kolaborovali s nacisty už za druhé světové války a většina našich politiků naprosto bezuzně posluhuje německým, pangermánským a sudeťáckým zájmům. Tak je pro Boha nevolme. Tak, jdeme dál. Dobrý večer. Jen připomínám, že roku 2019 byla i hlasy SPD schválena deklarace Europarlamentu označující za hlavní viníky války Němce a Sovětský svaz. Tehdy to pan Okamura zdůvodňoval tím, že deklarace odmítá revizionistické snahy a proto pro ní byli nuceni hlasovat. Tak proč se teď bojíte o Benešově dekrety? Že by se potvrdila má tehdejší obava, že tím akorát pliváme Rusku do tváře, aniž by nám to ve skutečnosti cokoliv zaručilo? Zdraví vás oba, Vicky. Tak pane Kolere, k tomu... Já jsem toho názoru, že v tomto případě se nejedná o plivání na Rusko, ale celkově o revizi výsledků druhé světové války. To oni si to třeba neuvědomují Poláci, ale oni Němci, jakmile by se chytili tady, tak budou vznášet nároky na Polsko. A tam bylo to vyhnání Němců, kterých tam taky nebylo málo, ještě daleko tvrdší a Němci budou požadovat vrácení majetku v Polsku, na Slovensku, v Jugoslávii, kdekoliv. To je skutečně zájem o prolomení výsledků druhé světové války, postupimské konference a tak dále. Součástí tohoto trendu je i podpora palestinského islámského terorismu a útoky na Izrael. To je všechno jedna a tatáž politika, která má revidovat výsledky druhé světové války ve prospěch německého revanšismu. A já jenom panu Vikimu o tom hlasování našich zástupců v Europarlamentu. Tak já jsem se o tom bavil s oběma tehdy. A bylo to tak, by mi to vysvětlil úplně názorně Ivan David. Oni totiž v té Evropské unii dělají to svinstvo, že dají jedno usnesení, kde je několik různých bodů. A v tomto bodě to usnesení znělo o boji proti terorismu s tím, že členské státy budou aktivně bojovat proti teroristickým buňkám. A dole jako přílepek byla poznámka o tom, že Sovětský svaz je spoluviníkem začátku druhé světové války. A oba dva naši poslanci, tedy jak Ivan David, tak Hynek Blaško, byli před volbou buď nehlasovat pro tuto rezoluci a de facto podpořit teroristické buňky, aby nebyly moci stíhat, anebo budou proti teroristickým buňkám a zároveň teda budou souhlasit i s tímto nesmyslem, který každý rozumný člověk ví, že to nesmysl byl, že by Rusko zavinilo, Sovětský svaz zavinil tu světovou válku. Takhle mi to vysvětlovali oba dva naši evropští poslanci, ale přitom potom, co to tady zvedlo ohromnou, řekl bych, nevoli, tak uznal, aspoň Ivan David mi to říkal, že uznal, že by v tomto případě radši se zdržel hlasování. To by bylo nejrozumnější tedy mezi námi. Ano. Ale mimochodem to je přesná ukázka toho, že Evropská unie a její hlasování jsou založené na lži a podvodu. V tomto případě to je ukázkový podvod, kdy spojili dvě rozdílné otázky, věci, které spolu vůbec nesouvisí, ano, a dali je dohromady. A je to mimochodem ukázka ideologického, řekl bych téměř rasistického zaměření Evropské unie řízené německými revanšisty proti Rusku. Jinak, pane Kolere, i vy, posluchači vážení, tohleto, když jsem se tak povídal s Ivanem Davidem, soukromě, ne teda v rádiu, tak tato praxe s těmi přílepky, které jsou kontraproduktivní, tak takových je tam velké množství.
že jestliže... Možná, že by zasloužilo, kdyby je někdo dal dohromady ty přílepky a publikoval to, abychom byli informováni, jakým způsobem se podvádí v Evropské unii. Bylo by to velmi záslužné. Já vím, že Ivan David tam má práce na 120%, jak Stachanovec, ba i víc, ale nicméně tam jsou různí asistenti a úředníci, který možná by to zvládli, že by ukázky těchto úžasných volebních podfuků Evropské unie mohly přeložit a mohli by je nějakým způsobem prezentovat, abychom viděli, co je to za zločineckou organizaci. Já zítra budu volat doktoru Davidovi, protože se s ním chci domlouvat na pořadu, tak mu ten váš tady nápad, velmi dobrý nápad, tak mu budu tlumočit. Tak, teď máme telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady posluchačka Věra z Ústí nad Labem. Zdravím vás do studia, zdravím hosta a jsem ráda, jak probíhá diskuze s dobrýma nápadama. A chci se jenom zeptat otázkou k úmrtím za rok 2020. Pan Koller, vlastně já jsem se na základě jeho tvrzení dívala na statistický úřad, že tam v podstatě jsme podle tabulek hluboce v průměru. Proč se rozšiřuje taková nějaká mezi lidem, že zvedla se úmrtnost o 17 nebo 19% nebo tak nějak? Kde se to takhle bere? Proč se nemůžeme domluvit ani na tvrdých datech, že jsou prostě nějakým způsobem tak a tak? A chci se ještě zeptat to, co říká na pořízení těch vodních děl, na co je vláda chce mít, jestli na křísení mrtvých, to si teď samozřejmě dělám vtip, ale prostě tak nějak, jako, co to má znamenat, čím tyhle ty prapodivnosti s těma úmrtíma a s tou statistikou. No, dobře, co se týče těch statistik, to je docela zajímavé. Já jsem tedy četl, že nám celkově vyrostla úmrtnost v roce 2020 proti průměru jenom v listopadu. Doufám, že tedy jsem četl ty správné údaje. Já mě také udivuje, že se objevují rozporné údaje. A musíme si položit otázku, pokud tedy někde ta úmrtnost roste, proč? Je to mimochodem také tím, že z důvodu covidu je zanedbána zdravotnická péče a že lidé umírají také z důvodu psychického napětí, což se nedá jen tak přejít. To je poměrně důležitý faktor, protože psychické napětí a psychické problémy výrazně ovlivňují fyzickou, řekněme, stránku člověka. A to, že se nedokážou jaksi lidé, kteří publikují na našich médiích, shodnout ani na úrovni statistiky, považuji jenom doklad toho, že se u nás záměrně vytváří informační chaos. Já to jinak nedokážu pochopit a problém je v tom, že dnes se dá těžko věřit informacím, které produkují naši oficiální politici a jimi řízená sorošovská média. Když to tak řeknu, no dít, oni nám tady 30 let lžou. Já bych jenom připomněl, že začátkem 90. let nám tady vykládali, že za 10 let budeme mít životní úroveň jako Němci. To říkal Klaus. Kde ji máme? A takovýchhle slibů tady posloucháme plno, posloucháme tady něco o svobodě, o demokracii a tady máme cenzuru, jakou jsme neměli pomalu ani za komunistů. To neměli. Tady se mluvilo o svobodě a je z nás kolonie, jsme na tom pomalu hůř než nějací černoši v Africe. No tak jak mám dneska věřit nějakým oficiálním statistikám, které šíří sorošovský Seznam? Nehledě na to, pane Kolere, že já jsem se bavil s několika lékaři, teda abych nekecal několika se dvěma. A bylo mi řečeno, že nemocnice mají příkaz omezit na maximální možnou míru takzvanou elektivní léčbu. To je léčba, kterou vyžaduje pooperační stavy, které mají komplikace. Jo, takže ty lidé, kteří by potřebovali klasickou teda péči po operační, třeba na rány, tak nejsou objednáváni a nemají možnost. Další, co jsem se dozvěděl, že jsou odkládány operace. Nejenom operace ortopedické, ale i onkologické. Děkuji. Takže ano, jsou.
Takže... Já vím, já jsem se poptával známých doktorů, co uděláme s kolenem, a bylo konstatováno, že neuděláme nic, protože mě nikdo teď ani neodoperuje. Přesně, já popravdě řečeno se nikam ani moc nehrnu, protože když vidím situaci, tak možná první, co bych zažil, by mě někdo chtěl strkat kus umělé hmoty do nosu a další by mě do mě chtěl píchat nějaký špinavý Pfizer. A teďka vám řeknu ještě jednu věc, co mi říkali ti dva doktoři. Že se říká, že v podstatě nejlepším případem, jak získat covid, je návštěva v nemocnici. No to jsem bohužel slyšel taky, a ne od jednoho člověka, takže já z toho mám velmi nedobrý pocit. Takže asi tak. Jdeme na další otázky. Dobrý večer, pane Kolere. Můžete něco říci k úvahám a plánům Československo-Polské konfederace za druhé světové války? S pozdravem, Mirek. Jo, to je dobrý dotaz. Je? To je pravda. Prezident Beneš měl zájem při jednání s generálem Sikorským, aby se vytvořila konfederace Polska a Československa pro budoucí období. No, ono to nevyšlo na základě několika faktorů. Za prvé to byly polské požadavky, aby byly vlastně uznán polský zábor části Slezska, který Poláci získali díky tomu, že podporovali nacistické Německo z hlediska jednání v Mnichově a poté. A za druhé proto, že Československo podpořilo ruskou verzi masakru v Katyni. No a nakonec ta konfederace úplně vyvanula s tím, že proti sobě v roce 1945 stály polská a československá armáda ve Slezsku, a nebýt Stalina, tak se tady válčilo. Takže tak, další dotaz. Dobrý večer, pánové. Mohl by pan Koller krátce zmínit, v čem je nejdůležitější Putinův projev v Davosu? Děkuji, Pavel z Plzně. Těžko, já jsem ho nečetl, on vlastně snad ani nebyl úplný projev publikován, ale vím, že to byl projev, který v podstatě vybídl civilizované obyvatele Evropy a Spojených států, aby se vrátili ke konzervativním hodnotám, protože bohužel dneska je Rusko hlavním reprezentantem konzervativních hodnot, přestože se nám tady mainstreamová propaganda snaží Rusko prezentovat téměř jako komunistickou velmoc, tak opak je pravdou, a k tomu bolševismu má dneska blíž Bidenova vláda ve Spojených státech. Opakuju, já jsem celkově ten se k tomu projevu nedostal, ale takový by měl být tedy základní obsah. Já jsem taky nečetl celý, na to, že bych ho slyšel, takže jsem četl jenom komentáře těch, kteří to, a to jsou důvěryhodní lidé, moji známí, kteří to věděli, a velice ten projev pochvalovali jako projev uvážlivého státníka, který v podstatě nabádal svět, aby žil normálně a nešílel. Tak. A to jsme u těch konzervativních hodnot, že na těch stála evropská civilizace a nakonec i asijská civilizace, mluvíme-li o Číně a Japonsku, tak na těch stála tisíce let, a proto toto byly nejúspěšnější civilizace. Takže nám nejde o žádné, my nepotřebujeme žádné výstřelky nějakých euromarxistů nebo podobných individuí, sorošovců, Black Lives Matter, MeToo a jiné blbosti. My jenom potřebujeme vrátit se k tomu, na čem fungovala nejlepší civilizace, to znamená evropská, od níž se odvíjela tedy americká, potažmo tedy jako ještě starší a úspěšná civilizace asijská. Jestliže bouráme to, co je osvědčené, tak likvidujeme sami sebe. Je to tak, přesně. Navíc bych ještě dodal, pane Kolere, že v podstatě ty šílenci to dělají hlavně proto, aby se pár ještě větších šílenců mohlo uchopit moci nad celým světem. Přitom, když se podíváme na vývoj, tak pokud fungují ty klasické konzervativní hodnoty, já netvrdím, že tou úplně konzervativní hodnotou je ten ekonomický liberalismus, to je taky úlet svým způsobem. Ale na druhé straně, pokud se objevil nějaký věrozvěz, který začal prosazovat všeobecné dobro podle vlastních představ, ono se jim říká obecně utilitaristé, no tak v historii to vždycky špatně dopadlo. Ať to byl tedy Kristus a křesťanství,
kteří začali likvidovat nakonec všechny kolem, ať to byl Mohamed a Islám, což je úplná katastrofa, ať to byl Lenin, že jo, s jeho bolševickou stranou a gulagy, ať to byl Hitler, no a dneska na ně navazuje další hlasatel celosvětového dobra, který skončí v podstatě jako celosvětový gulag, jestli uspěje. Podle mého názoru by měl být svět a lidské společenství ponecháno co možno normálnímu vývoji, který vyřeší většinu problémů, včetně toho přelidnění. A místo toho se prosazují různé revoluční teorie, které většinou mají naprosto negativní dopad, stojí životy mnoha lidí, stojí životní úroveň mnoha lidí a vedou k zhovadění značné části lidstva. Výsledkem těchto revolucí je obvykle nástup hlupáků, pitomců a průměrných byrokratů, kteří nejenže nedělají nic pozitivního, a naopak brzdí světový vývoj, případně ve strachu a boju o svoje koryta, vyvolávají války. Přesně tak, ze strachu o svoje koryta. Tady dotaz další. Dobrý večer. Skvělý pořad. Pan Koller je studnice vědomostí. Neví náhodou také, proč 23. ledna přestala publikovat Arfa? Lenka ze Špindrlova mlýna se ptá. Je to jednoduché, tam se zaprvé jednalo o onemocnění jednoho z tvůrců Arfy, které je poměrně delšího charakteru, a za druhé oni tím pádem pracovně nestíhají a připravují nové portály, a Standa Novotný navíc se zabývá tedy pořadem na prahu změn, takže oni jsou přetížení, a protože to vlastně dělají na svoje náklady a jeden z těch tvůrců je nemocný, takže omezili publikování a připravují nové formy. Tak díky za odpověď. Další dotaz. Dobrý večer všem, Milan Stědlická. Pane Kolere, nemáte pocit, že v Evropě začíná socialistický systém, který najede po tvrdém lockdownu? Socialistický systém to určitě není. Socialismus se opírá o teorie Karla Marxe a základem marxismu, později tedy leninismu a takzvaného komunismu, který vlastně zůstal také jenom v teorii a dotáhl to jenom na jakýsi socialismus, je všelidové vlastnictví výrobních prostředků. A k tomu rozhodně nedochází. Tady je naopak snaha vytvořit celosvětové panství a celosvětový gulag nadnárodní finančních korporací, neboli jak já jim říkám, Sorošovců. Takže naopak, to je z hlediska společenského návrat kamsi do 18. století. Já bych řekl ještě víc, že to je návrat do feudalismu, protože oni chtějí udělat z lidí... 18. století v podstatě byl feudalismus, kdo tehdy vládl šlechta. Ano, byl a základem majetku šlechty byly především pozemky a jejich vlastnictví, které někteří dokázali z těch inteligentnějších šlechticů transformovat do průmyslu, ale to už pak nebyl průmysl, a byli to kapitalisté, a proti těm vystupoval právě Marx tím, že byl proti tomu, aby jednotliví lidé vlastnili extrémní bohatství a výrobní prostředky, protože ho zneužívají v podstatě proti druhým lidem. A zajímavý bylo, že ti feudálové a marxisté měli stejného nepřítele a tím byli kapitalisté. Ano, dneska máme také stejné nepřátele. Také. Zdravím. Jaký názor, pane Kolere, máte na bývalého náčelníka generálního štábu Bečváře? Prý dostal nějakou trafiku ve zbrojařské firmě. Díky, Marek. No tak já, jak byl to člověk, který dlouhodobě pracoval ve Francii a tím pádem jako nemám, co bych dodal. Já jsem o těchto lidech mluvil na začátku pořadu. On dostal trafiku generálního ředitele společnosti Glomex, na kterou si odborníci velmi stěžují, že pokoutním způsobem ovlivňuje nákupy zbrojařského materiálu pro naši republiku. Mluví se o velmi špatném plnění dohod z hlediska servisu letounu Airbus. Mluví se v této souvislosti o naprosto nevhodných nákupech zemědělských pick-upů místo terénních vozidel a dalších aktivitách této firmy. Tak, hodnocení, já bych se přiznal, tak já pana Bečváře vůbec neznám.
Já ho znám a jako když jsem se s ním setkal v době, kdy ještě nosil uniformu, tak já vím, že to hlavně byl extrémně protekční člověk, který vlastně přes svoji matku a potom díky také svojí manželce se propracoval z velitele baterie až na náčelníka generálního štábu a dlouhodobého vojenského přidělence ve Francii. Takže rozhodně to není typ člověka, který by byl podle mého gusta jaksi nějaký protekční ženich, když to tak nazvu, k pracující ve prospěch francouzských zájmů. Na mě rozhodně nedělal dobrý bojem, navíc na mě udělal velmi špatný dojem, protože přesto, že se tváří děsně tvrdácky, tak byl znám jako zbabělec. On se bál veřejně i něco říct, aby náhodou si nepokakal svoji kariéru. Jo, jasný. Telefonát další. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Mirek Východní Čechy, já vás moc zdravím oba. Jsem rád, že tam pan Kolář zase dneska jako byl host a mám takový jenom dotaz. Chtěl jsem se jenom zeptat, jaký jeho názor na to, co vlastně bylo v čínském Wuhanu, taková mezinárodní vědecká, že to byl jakoby stánce, nebo taková určitá výprava, která měla nějakým způsobem objasnit de facto teda příčiny samozřejmě toho koronaviru, se závěrem, že to těla bylo jistě přírodního jako původu, to znamená, že jako u nich z laboratoře byl prakticky vyloučen a jdeme tomu v následnosti na to právě, jak paní doktorka jako Peková říká, že to vlastně nové jako mutace, že zřejmě si jako nezdá, že to jsou jenom pouze vlastně mutace, ale že to jsou jako celá nový kmeny, které tady vlastně jdeme tomu se budou stále nově a nově objevovat. Takže chtěl jsem se na tom zeptat. Děkuju a přeju hezký večer. Mějte se hezký, poslouchejte v rádiu. Problém, protože za tím, co se semlalo ve Wuhanu, podle řady informací, ono se to hlavně všechno velmi obtížně prokazuje, co se stalo, nestalo. Ve Francii zavřeli do blázince nějakého doktora, který poukázal na to, že covid byl údajně vyroben ve Francii, snad, já nevím, jestli to nebyly dokonce Pasteurovy laboratoře. Ano, Pasteurův ústav, ano. Tak a to je první věc, ale obecně fakt, že ústav ve Wuhanu vytvořili specialisté z Evropské unie a také tam nějakou dobu působili, takže těch verzí je několik. Počínaje tím, že to byl jeden z pokusů vytvořit genetickou zbraň, protože ten covid evidentně tedy napadá hlavně bělochy. Potom, že tedy to bylo vytvořeno na snížení počtu obyvatel země koule, nakolik to vlastně uniklo oficiálně, říká se, že to teda nebyla vina Číňanů, ale naopak právě těch odborníků ze zahraničí, kteří to záměrně rozšířili. To, co říká paní doktorka Pechová, se mi zdá poměrně logické, protože já nejsem tedy virolog, musím říct, takže to je pouze názor, který nemusí být pravdivý. Ale ta rychlost mutování toho viru a způsob, jak mutuje, na mě dělá samozřejmě laicky názor, že skutečně někdo vyrábí nové kmeny, aby se mohla pokračovat ta virová psychóza. A ta virová psychóza samozřejmě se všemi těmi hlavními účely, ať se jedná tedy o takzvanou důchodovou reformu, ať se jedná o obrovské zisky Gatesových firem, ať se jedná o možnost zvýšení kontroly nad obyvatelstvem a tak dále. Působí to velmi podivně, protože žádná španělská chřipka, prasečí chřipka, slepičí chřipka, což jsou v zásadě podobné nemoci, nikdy nefungovala takovým způsobem, jako vidíme v současné době. A to skutečně působí podezřelým dojmem. Já bych jenom dodal, že paní doktorka Peková jasně řekla, že ten jarní virus do Vánoc zmizí. On zmutuje totiž naprosto, zmutoval tak rychle, mutuje, že naprosto ztratil nebezpečnost. Tak se objevil na podzim druhý naprosto odlišný typ. A teď je tady třetí naprosto odlišný typ. A jak říkal Bill Gates, takže se může čekat i třetí, čtvrtá další vlny. Takže já jsem, pane kolego, taky přesvědčený, že ten virus se vyrábí po každý jiný a neumím si představit, jakým způsobem se to rozšiřuje, když u nás se dokonce objevil už ten virus jihoafrický. Jak? Tak třeba sem přijíždějí migranti z Jižní Afriky? Třeba jo.
Já vím, že se sem vozilo teda z Jižní Afriky dokonce nějaké hovězí teda svého času, což mě velmi udivilo. Ale faktem je, že to šíření a ten způsob mutací vzbuzují velké otázky, velké otázky, velké otazníky, působí to nedůvěry hodně a opravdu to vypadá na aranžovaně, jako je to věc, která se asi neprokáže brzo a možná, že se neprokáže vůbec. Jo, to ano. Je třeba dodat. Ale i působí to velmi podivně a já jsem mluvil teda s lidmi, kteří jsou specializovaní na tuto oblast a ti mě vysvětlovali dokonce i detaily genetických šroubovic a tak dále. No něco z toho jsme se kdysi učili ve škole, ale je to dávno, já jsem se tím nikdy neživil, takže se mi to samozřejmě vykouřilo z hlavy, ale tam mě vysvětlovali v podstatě to, že se jednalo o úpravu nějakého chřipkového viru pomocí HIV a SARS, protože je tak odolný a protože může, a proto to tvoří dobrý základ na mutování. A vzhledem k tomu, že částí té šroubovice je i rasa, to znamená, že teda ta šroubovice jasně ukazuje, kdo je bělo, kdo je černou, že se i toto dá nějakým způsobem upravovat. No, je to dost děsivé a právě proto je třeba se vyhýbat vakcíně Pfizer a vakcíně Moderna, které jsou postavené právě tak, že mohou, aspoň podle těchto odborníků, ovlivňovat genom konkrétního člověka. Jak jsem uvedl, já jsem to někde i psal, je to zvláštní, ale ten virus působí výběrově rasisticky proti bělochům především. Tak, já ještě dodám jednu věc naposledy, protože už máme po pořadu. Proto teď, když se AstraZeneca spojila s ruským Sputnikem a začala dělat tu vakcínu nikoli s tím nosičem ovlivňujícím genom, tedy mRNA, tak najednou jsem četl i dneska, že se varuje proti očkování touto vakcínou od firmy AstraZeneca, protože prý není účinná. No ano, to bylo přece ten úžasný nápad německých odborníků, kteří tvrdili, že pro osoby starší 65 let má účinnost pouze 8%. Já jsem to v jednom článku přepočítával a to by znamenalo, že by se dala používat tak maximálně pro lidi do 25 let, aby měla vůbec smysl ji používat, co se nakonec ukázalo jako nesmysl a podvod a zatím kouká konkurenční boje a možná daleko horší svinstva. Přesně tak. Pane Kolere, já vám opět moc děkuju za skvělý pořad, jako vždycky. Přeju vám, ať vás to koleno aspoň nebolí a přeju vám hrozně moc a ze srdce, abyste přece jenom někde sehnal nějakou nemocnici, která by vám ten meniskus udělala. Pokud možno až po tom covidovém blázinci, abych si nerad nakonec odnesl upravené koleno, vylepšené covidem. Takže pravda. Vám všem děkuji, bylo mi ctí a dobrou noc. Dobrou noc a ať se vám daří. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem a já si myslím, že jsem mu mohl popřát hodně zdraví i za vás, za všechny naše posluchače. Já se s vámi taky ze studia Beta loučím, pustíme si písničku, já předám vysílání dalšímu pořadu Svobodného rádia. No a zítra by měl od 19 hodin být Ivan Kratochvíl a budeme mít téma také vojenské. A to, jestli jsme se měli a mohli v 38. roce bránit. Takže, pane Kolere, kdybyste poslouchal a chtěl zavolat do vysílání? Radši ne, protože bychom se určitě neschodli. Já si chci slyšet názory více lidí, že jo? Takže, no ale mimo jiné, úplně na závěr a soukromně. Já osobně jsem přesvědčen o tom, že bychom se neubránili. Já jsem viděl jakýsi dokument, hraný dokument, že jsme se bránili a za 14 dní jsme byli rozbombardovaní. No to je naprostá pravda, protože naše armáda, já jsem četl teda, jestli můžu teda ještě mluvit přes čas, já jsem četl před pár lety, vydali Poláci zajímavý článek, kde bylo napsáno, že československá armáda roku 38 papírový tygr.
Znělo to sice nepěkně, ale ti Poláci měli naprostou pravdu. Mimochodem, Poláci mají velmi dobré odborníky, které u nás hledáme čím dál hůře ve srovnání s Polskem. A já jsem toho názoru, že pokud jsme měli stíhačky, které nedokázaly vyvinout ani rychlost na úrovni německých bombardérů, přičemž už tehdy bylo letectvo rozhodujícím faktorem na bojišti, tak v zásadě není o čem se bavit. A za druhé, pokud jsme měli 30% armády, což byly teda Němci, někteří míšenci a i určitý počet Slováků politicky nespolehlivých, no tak nemůžeme úspěšně bojovat. Vemte si, že nenastoupila značná část německých záložáků, nastoupila jenom část sociálních demokratů, když byla mobilizace, o tom se nemluví. No a třeba Němci tvořili značnou část dělostřeleckých pluků, my bychom šli v podstatě do války bez dělostřelectva. Neměli jsme ani dostatek pilotů, abychom obsadili všechna vojenská letadla. Pevnosti byly papírový tygr, které nebyl problém obejít, protože byly nedokončené, byly špatně vyzbrojené. Těch faktorů je mnoho a hlavně nedostali bychom žádnou podporu ze zahraničí, protože Stalin by nám nakonec nepomohl, proč by to dělal, protože z hlediska Německa byla tendence využít válku s Československem nakonec i proti Sovětskému svazu v zájmu britských zájmů. Na to přece oni tlačili. Navíc jsme neměli společnou hranici, takže jak by se k nám ti Rusové dostali? Tam by došlo přesně k tomu, co chtěli Britové, že Rusové, že Rusko by mu dal Sovětský svaz by musel jít buď přes Rumunsko, které to nepovolilo, nebo přes Polsko, které to nepovolilo. Ano, a byl by Sovětský svaz prohlášen za agresora a naše země jako spolubojovník agresora. A nejen, že by nám ta Británie a Francie a další nepomohli. Oni by ještě podporovali Němce proti nám. Přesně, tak to je můj názor. Tak já jsem o tom četl taky dost materiálu. Ivan Kratochmilu má jiný názor. Budu se s ním tady dohadovat. Pane Kolere, díky a pěkný den, nebo pěkný večer, dobrou noc. Je vám dobrou noc a všem posluchačům. Tak vážení přátelé, to bylo opravdu všechno. Já se s vámi loučím a přeji taky dobrou noc.